Michael to Castle, pětičlenné hudební uskupení, jehož frontmankou je zpěvačka Naďa Vilgošová. Přijeli k nám z Prahy, kde se všichni potkali na konzervatoři Jaroslava Ješka. V roce 2018 vydali single Melancholy, v roce 2022 následovalo album EP Jsem davem. Kapela Michael to Castle je po třech letech nyní hostem pořadu Jak se vám líbí na Proglasu. Vítejte. Krásný dobrý den. Já už jsem vás nějak představila, ale co byste o sobě řekli vy? Co jste za kapelu, co hrajete? Tak, my jsme kapela Michael to Castle a hrajeme pop. Co si budeme dneska hrát? Budeme si hrát písničky právě z toho alba vydaného? Nebo? Ano, dneska to bude, vlastně přehrajeme vám celé album Jsem davem a potom naši nejnovější písničku Jak to bylo. K tomu albu se vrátíme po první písničce, teď se pojďme vnést do atmosféry vaší hudby. Takže první píseň bude Už ne. Lehce letali ptáci nám nad hlavou, křehce, křehce. Tvá ramena v noci pevně tiskly a mou duši protly. Ten moment je pryč, jen hořkost a kýč. Rosu mám na palci, ta studí, sklouzne mi, už není, už není. Díváš se ty na mě, já na tě, nemluvíš, zbývá nám naděje. Pořád se vzdaluje a hoří, daleko od mých i tvých dveří. Tam, až za obzor poletí, ztrácím tě, chybí mi, to bolí. Hořkost a kýč. Sama jsem šla trním, ty listím. Půlnoc odbyla, už nemyslím. Vykřičím to do hor, do lesů, že už slůvko spolu nesnesu. Lehce létali ptáci nám nad hlavou, křehce, křehce. Tvá ramena v noci pevně tiskly a mou duši protly. Ten moment je pryč, jen hořkost a kýč. Lehce létali ptáci nám nad hlavou, křehce, křehce. Tvá ramena v noci pevně tiskly a mou duši protly. Ten moment je pryč. Nad hlavou křehce, křehce. Tvá ramena v noci pevně tiskly a mou duši protly. Ten moment je pryč, jen hořkost a kýč. Thank you.
To byla, milí posluchači, první písnička od kapely Michael to Castle, jmenovala se Už ne. Dříve než si představíme to album, které jste vydali, tak mě zajímá ještě to, jak jste se poznali. Zajímá mě, jestli stále na konzervatoři Jaroslava Ježka jste, nebo už tam nejste a pokračovali jste třeba někam jinam. Tak my to teď v současné chvíli máme každý trochu jinak, takže já už prozradím, že já už tam nejsem, už učím zpěv na Základní umělecké škole pro Arte Viva a teď teda můžou pokračovat kluci. Mm-hmm. Tak. Ráda uslyším od každého, co dělá. Tak já jsem stále na konzervatoři Jaroslava Ježka, jsem v šestém ročníku, takže teďka absolvuji. A dále nevím, co ještě budu dělat. Takže se ještě uvidí. Já už také nejsem na konzervatoři Jaroslava Ježka a učím v Základní umělecké škole. Já jsem na konzervatoři Jaroslava Ježka v šestáku s Romanem a asi taky nevím, co potom. No já jsem hudebně služebně nejmladší, já jsem taky na konzervatoři Jaroslava Ježka. Jsme rádi, že to víme. Jsem teprve ve čtvrtém ročníku. A ještě studuju vysokou školu, takže v budoucnosti to budu asi nějak kombinovat. A studujete tam všichni to, jakou máte roli tady? To znamená zpěv, klavír, ano. Baskytara. Ano. Tak, jak to je. A máte tu vlastně někdo nějaké další hudební projekty nebo nějaké jiné hudební vyžití? Ještě tohle mě zajímá. Tak jo, tak já mám ještě vlastně takové hudební duo, které vlastně hraje převážně na svatebních obřadech. Vlastně jenom klavír a zpěv. Tak já účinkuji v mnoha dalších kapelách, takže vlastně se nezastavím přes celý rok, takže jsem vlastně spokojený, no. Já účinkuji v hudební skupině Cirkus Problém a pak spoustu různých dozavolá vlastně. Já hraju v jedný takový crossoverový kapele Miraculum. No já ještě hraju v kapele Lars, která je tak alternativně rocková a tam hraju teda na baskytaru. V jakém roce jste se dali dohromady? A jak to potom pokračovalo? Tak my jsme se dali dohromady vlastně v roce 2018. Já jsem hrozně chtěla si založit kapelu, takže jsem vlastně pozvala Michala Vančáka vlastně do kapely. Byli jsme tam dva a pak se to rozšířilo a vlastně členové se v průběhu vystřídali a já jsem moc ráda, že tady dneska můžu být s touhle vlastně pěticí muzikantů. Jak dlouho takhle už fungujete v tomhle složení? V tomhle složení rok. Takže to album, které vyšlo, jste nahrávali ještě s jinými členy? Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Vlastně s tou původní sekcí. Tak se pojďme přesunout k tomu albu na chvíli. O čem to je, co ho charakterizuje? Tak vlastně celý to album provází vztahy. Vlastně je to pramení toho ze vztahové krize a vlastně je tam naznaná otázka, jestli vlastně v tom vztahu pokračovat nebo už ho ukončit a furt se vlastně stále tam jsou takové otázky, vlastně prochází to všemi písněmi. To mě napadá ta písnička Už ne, tak to je Už ne tomu vztahu třeba? Mm-hmm, přesně tak, přesně tak. Teď bude další písnička, ta se jmenuje Vrány, tak ta je o čem? To je vlastně o chtíči cestovat a o chtíči změny vlastně ve vztahu, že vlastně člověk už se chce přesunout kousek dál. Tak si ji pojďme dát. Vrána k vráně sedá, přichází tma, k myšlenkám ulehá, je sama, na svém lůžku hledá, co odvál čas. Něco ji napadá, připraví si pas. Vlastní bor a budu plout.
se dá svítá, nikoho nehledá, jen sčítá rány, co zasadil sám čas. Na chvíli se zastavil, no a plyne dál. Já jsem ta vrána, chci letět za obzor až nad vrcholky hor. Obzor až nad vrcholky hor, žít až do rána. Chci svůj prostor, postavím vlastní vor a budu plout. V koncertním studiu Radia Proglas nám hraje kapela Michael to Castle, kteří k nám přijeli z Prahy. Tohle byla písnička Vrány. Ještě se k tomu albu na chvíli vrátíme. Kde jste ho nahrávali, jak dlouho to trvalo, jaké to bylo období? Tak my jsme to album nahrávali v Beskydech na horách, udělali jsme si takové čtyřdenní natáčení. Vlastně tam se nahrála celá kapela a zpěvy se potom točily v Praze a bylo to u Lukáše Lukáše, který vlastně v současné době působí v kapele Buty. Když jste to nenahrávali vy takhle v téhle sestavě, tak jak se třeba klukům do toho potom dostávalo? Tak kluci, jak se vám do toho dostávalo? Tak za mě osobně jako za klávesové nástroje, tak jsem to... Vlastně jsem se inspiroval předešlým klávesákem, ale snažil jsem se pojat zvukově vlastně i podle sebe, takže jsem to tak napůl namíchal. Ještě někdo nějaký komentář k tomu? Mně se do toho dostávalo úplně báječně, protože můj předchůdce, skvělý kytarista Tomáš Vyvodík, všechno zaznamenal do notových zápisů, takže... Teď teda se to pojí s tou konzervatoří, ty jste řekl, všechno zaznamenával do notových zápisů. Jste třeba na sebe tím přísnější, tím, že té hudbě jako víc rozumíte? Máte takový pocit, že třeba máte fakt ty struktury, které nějak dodržujete? Jako přísnější než kdo? Přísnější třeba než někdo, kdo třeba tu hudbu nestuduje, takhle to myslím, když člověk zná tu teorii, ví, jak jako fungují. No, já si myslím, jako, že už ani ne, že si to spíš snažíme si jenom zahrát a užít si to, že už to nějak neřešíme vlastně. Mm-hmm. Vlastně tuhle tu kapelu máme jako takový vlastně odpočinek a že nás baví hrát ty písničky, takže si to vlastně jdeme jenom užít a nechcem se zatěžovat jako nějakýma zbytečnýma věcma, jako jsou chyby. Prostě to, jako... nechcem se z toho hroutit asi, tak bych to řekl. A jak reagujete na to, když třeba něco fakt pokazíte, jestli se vám to vůbec stává? Když si té chyby jako všimnete, třeba podíváte se na sebe, nebo v
každý si vnitřně tak nějak řeknete, ach jo. Já se snažím víc tancovat, jako, abych dala tu pozornost víc jako na sebe a prostě to přejdeme, no. Mm-hmm. Asi tak. Jako s chybama to je jak kdy, no. Záleží, jestli jde moc slyšet, nebo jde jen málo slyšet. Jestli jde moc slyšet, tak z toho snažíme nějakým způsobem vybruslit. Vytancovat. Ano, že to tam jako mělo být. Ale většinou se takhle tváříme, ještě se smějeme takhle sami sobě a i všem ostatním, že si myslím, že to jde poznat, ale tak je to živá hudba, tak si myslím, že i chyby jsou přirozené. A improvizujete nebo čistě následujete nějakou, jako, nějaký ten chod, jaký máte zažitý? Tak forma je jasná, jak ta písnička jde vlastně, kde se střídá sloka, refrén, ale vlastně už v té předchozí písni se si mohli všimnout, že tady je solo, takže to je vždycky různě dlouhé, takže... Tam mě ta otázka vlastně napadla, no? Tak je to improvizace, po každé jiná třeba? Záleží, jak v těch písničkách, třeba v té předchozí právě, tak nebyla. Ale v té první písnice to byla improvizace. Vy se scházíte, předpokládám, v Praze? Kde máte zkušebnu, jak často se scházíte, jak zkoušíte? My se scházíme stále na konzervatoři Jaroslava Ježka, protože nám ta škola ještě umožní se tam vlastně vidět. Uh-huh. A jak často zkoušíte? No to je podle toho, kolik máme koncertů, takže když máme nějaký důležitý koncert, tak se sejdeme, ale je to tak jednou do měsíce. Uh-huh. My teď natáčíme rozhovor na jaře nebo let, tak na jaře, ano, jaro 2023, tak jak to třeba vypadá v tomhle období? Jaké máte teď kapelní období? Teď je to náročné období, to vám asi řeknou víc kluci, které čeká velká zkouška. No, tak mě a tady pana Bubeníka vlastně čekají absolutoria na Ježkárně, takže nám to zabere mnoho času, plus vlastně všechny kapely si vzpomněly v květnu, že chtějí koncertovat. Takže tady tohle období si myslím obecně pro muzikanty je velmi náročné časově, takže ty zkoušky jsou až na posledním místě většinou. Ale když je čas, tak se rádi sejdem. Tak jo, dáme si další písničku, ta se jmenuje Březnova. Chcete si ji ještě nějak představit? Tak bude následovat píseň Březnova a je to vlastně o strastech, které se nám dějí v březnu. Zblázním se v březnovém toku, kolik to trvalo roku, milion nadějných kroků a nocí na opačném boku, laděných ve stejném tónu, který zní z našeho domu, hlasitě a taky prudce. Stejně jak buší mi srdce, bouřka a čisté nebe, to já jsem přesně bez tebe, rozbouřená zůstanu z nás, uvidím, co přinese mráz, přinese nám nové světy, už nejsme my, jsme já. Chladí tvář, hořím, když vidím tě zas. Já to znám, vždyť v tom nejsem sama. Vím, teď mám, co jsem si přál. Pojím k davu, který si vyčistil hlavu, toho, co za to stálo, bylo v našem případě málo. Něco by se snad našlo, ta první, než slunce zašlo, chutnala naprosto božsky, ale jsou vrženy kostky. Já
kapela Michael to Castle, písnička Březnova, tak já se k tomu musím teď vrátit. Co se u vás třeba pravidelně děje v březnu, pokud se něco pravidelně u vás děje v březnu? Jaký je pro vás březen měsícem? V březnu všechno rozkvétá, takže i láska, vztahy, takže proto jsem vlastně tu písničku takhle pojmenovala, jako kdyby se organismus zbláznil v březnu prostě. A opakuje se to třeba pravidelně nějak každý rok? Já to hodně to vnímám, protože pracuji v lesní školce, takže tam taky rozkvétá a děti blázní taky, takže takhle. Má to ještě někdo nějak? Nebo chce se o to podělit? Dobrá. Vy jste u nás byli naposledy v roce 2020, možná jenom tedy ty, protože proběhlo několik změn. Já a Michal. Dobře, omlouvám se. Tak co se událo za ty 3 roky? Vydali jste album, došlo k nějakým personálním změnám, ještě něco, co stojí za zmínku? Tak byl covid, takže jsme se dlouho nevídali a vlastně byla potřeba ty písničky nahrát, protože už jsme vlastně věděli, že někteří lidé odejdou a chtěli jsme to nahrát s nimi, takže proto jsme se rozhodli to právě nahrát. A potom jsme byli s Michalem moc šťastní, když jsme našli jako kluky, že s náma chtěli do toho jít. A následovalo léto, kdy jsme se zahráli na parádních festivalech, takže to bylo fajn. Jestli to není moc kapelně osobní, tak jaký byl ten odchod těch minulých členů? Bylo to mírumilovné nebo ne? My jsme to už čekali. Už to viselo ve vzduchu trošku. Takže to... Jo, bylo to v pohodě. Dobře. Neděli si žádné konflikty? Nebo jo, žádné bitky nebo tak. Nebo... Právě jsme si po tom nahrávání říkali, že to bylo moc fajn vlastně to spolu nahrát a strávit opravdu 4 dny ve studiu. To bylo skvělý. Jak to nyní vypadá s nějakými písněmi v šuplíku a ambicemi do budoucna, nahráváním třeba? Teď je to velmi náročné, protože já i Michal jsme začali pracovat na plný úvazek, takže je to opravdu, nezdá se to, ale je to opravdu náročný, no. Mm-hmm. A písně jsou, ale jsou stále v šuplíku a já doufám, že v létě podnikneme nějaké soustředění a že něco splodíme. Dobrá. Co ještě tak, teď k tomu napadá, co ještě tak děláte, kromě vaší kapely? A teďka nemyslím jenom hudebně, ale i jinak, co vás baví, co děláte? Ty jsi říkala, že pracuješ v lesní školce. Já pracuji v lesní školce a tam mě to teda velmi, velmi naplňuje a baví. Mm-hmm. A co ostatní dělají? Co třeba ty studuješ? Já, jak jsem říkal, no, já studuju Zemědělskou univerzitu v Praze, konkrétně Fakultu životního prostředí, vodu v krajině a letos právě v květnu už dělám státnice a věnuju se tam hydrologickému modelování a docela bych v tom i dál pokračoval, tak uvidíme, co život nabídne. Mm-hmm. Ještě ostatní se chtějí podělit o to, co dělají, co je baví? Já rád fotím, ale jako nijak významně, nebo fotím blbě, ale rád, jako občas. Ostatní si nechávají tajemství? Nebo ne? Já hrozně rád čtu, takže často čtu, třeba celý víkend v kuse, takže mě baví. Já mám rád nějaké sporty, kolo a tak, ale bohužel poslední půl roku jsem se nedostal ničemu jinému jak k hudbě, takže jsem vlastně ani na to zapomněl, ty koníčky lehce. No. A rádi si samozřejmě po večerech zajdem někam do hospody na pivko. A tak to je taky vlastně takový koníček, no. To jo. Dáme si další písničku, ta se jmenuje Pořád. Probudíš a víš, že celý svět vypadá tak modře.
ve skrytu duše ucítíš, že sníš a že ti není dneska nějak dobře. Jak to bude, až se probudím ze sna, který měl tak růžový příběh? Nastane tma a já povím si teď hned, že to mělo celkem silný průběh. A tak, tak to bude pořád. A já je zavírám. Před zrcadlem stojíme my dva ve tmě, ty kreslíš mě a já za tebe. Vypadáš tam jak urostlej chlap, a já vůbec nepoznávám sebe. A tak, tak to bude pořád, znáš to líp než já. A máš, ty máš oči do kořán, a já je zavírám. A tak, tak to bude pořád. A já je zabírám. Já teď budu citovat, co se o vás píše na internetu. Prostřednictvím moderních groovů, které často vybízí k tanci, se kapela snaží publiku předat svůj osobitý pohled na svět. Mně to napadá, protože tahle píseň byla vyloženě taková jako taneční. Tak jaký máte pohled na svět? Jaký je váš osobitý nebo kapelní pohled na svět? Tak vlastně předávat ty témata v těch písních, aby se vlastně každý nad nimi zamyslel, jestli to třeba nemá také tak. A mě vlastně tahle ta píseň velmi baví, protože je taková taneční a vlastně je také o vztahu, ale není vůbec jako ponurá, protože si tam vlastně přiznávám, že to takhle bude pořád, dokud se nerozhodnu pro nějakou změnu. Takže asi tak. Je ta hudba, jakou roli pro vás ta hudba v podstatě má, nebo možná pro tebe, protože texty jsou tvoje? Ano, takový předávací prostředek. Já se vlastně v těch písních cítím úplně jako doma. A předávají vlastně jedno moje období v životě, kdy to úplně nebylo růžové, ale vlastně jsem se s tím nějakým způsobem vypořádala díky těm písním vlastně. Jak jsou rozdělené ty role v té kapele? Jak to funguje, ten proces té tvorby? Tak já přinesu vlastně píseň, melodii, zahraju k ní akordy a vlastně pak se začne tvořit. S předstihem to občas posílám i Romanovi, který si vlastně na to může taky udělat obrázek a potom vlastně tvoříme společně. Lítají nápady ze všech stran a snažíme se z toho udělat jeden celek a ten proces vlastně mě velmi baví. Ty jsi tu minule říkala v tom roce 2020, že se necítíš být jako kapelnice. Pořád tomu tak není? Nejsi kapelnice? Už se o to snažím. Jak já nevím, kluci, tak jde mi to nebo ne? Stručné. Jsi i třeba ty ta, která právě tak nějak všechno jako řídí, domlouvá ty zkoušky, takový ten aktivní článek té myslím, kapely? Že jo, myslím, že jo. A texty děláš jenom ty? Ano. Má třeba někdo jiný ambice přinést nějaký svůj text, nebo tvoří někdo jiný nějaké texty? Vypadá to, že ne. Kluci už přestali mluvit, už jenom vrtí hlavou.
Asi se půjdeme dát další písničku, protože čas nám rychle plyne. Ta se jmenuje Jsem davem, stejně se jmenuje i to album. Ano, přesně tak. Je to, vlastně dá se říct, to moje nejoblíbenější píseň na tom albu. Lidmi prodírám se, jsem davem, pak rozednívá se, jsem ladem. A když dívám se do prázdných ramen, těžko dýchá se, modlitba, amen. Tělo třese se, jsme spolu, a pak vznese se, jdem dolů. A kolikrát dopadnem na tvrdou zem, proč tolikrát vzbudím se, než přijdeš sem. Píseň Jsem davem ze stejnojmenného alba Jsem davem. No a nám už toho času moc nezbývá, tak asi rovnou přejdeme k poslední písničce a tím pádem takovému závěrečnému rozloučení. Dnes nám v koncertním studiu Radia Proglas hrála kapela Michael to Castle, jmenovitě Nadia, Roman, Michal, Vašek a Karel. A já jsem moc ráda, že jste tady mohli být, mohli jste si tu zahrát a dobře se mi povídalo. Takže moc krát děkuju. My moc děkujeme za pozvání. Děkujem. Děkujem.
se pokusím vzpomenout si na tu chvíli, vrátit se zpět, než se probudím. Všechno zase je na díly, do svý hlavy nevidíš, nemůžeš se před ním schovat. Jak se to stalo, netušíš, všechno nedá se zamaskovat. Že už nevidíš, necítíš a neslyšíš, sám sebe už moc nevěříš, ruku na srdce, vždyť to víš, do svý hlavy nevidíš, nemůžeš se před tím schovat. Jak se to stalo, netušíš, všechno nedá se zamaskovat. Zvednout vzhůru a vědět jak, volnost cítit. Nekončí, je v tom kus tebe a kus mě, možná to někoho poučí, někoho, kdo tápe ve tmě. Do svý hlavy nevidíš, nemůžeš se před tím schovat, jak se to stalo, netušíš, všechno nedá se zamaskovat.